Jako stevardka jsem roky pozorovala, co cestujícím dělá nejvíce stresu. Jedna scéna mi utkvěla dodnes. Rodina se 2 dětma a 4 obrovskými kufry. Pak jsem je celý let pozorovala a říkala jsem si schválně, kolik kufrů za ten let vytáhnou. Protože vy samozřejmě jako letuška plus minus kontrolujete ty lidi, když nastupujou. A když jsem je celý let pozorovala, žádný z těchto kufrů nepotřebovali. A já si tehdy říkala, proč si tohle někdo dobrovolně dělá? Tahat kufry po letišti, pak do letadla, pak z letadla a zpátky, jen aby to celé zůstalo netknuté. První dovolená se synem, 2 obrovské kufry, 2 tašky, kočárek, cestovní vanička, ohřívačka mléka, odsávačka, podložky. No a půlku jsme z toho stejně nepoužili. Byla jsem vyčerpaná už jen ze samotné jízdy a vybalování na hotelu. No a pak mi to došlo. Tohle už nikdy nechci. Jsem přesně ta, kterým jsem se v letadle děsně smála. Dnes vám chci ukázat vlastní triky, které jsem si vybudovala, když jsem byla single letuška, ale také když jsem se stala mámou, a které používám, ať už jedeme k vodě, na hory a nebo na víkend. Pokud tě takové příběhy a praktické vychytávky do domů a do života baví, utíkej na moje YouTube video, protože tam najdeš spoustu dalších skvělých tipů a taky zážitků. Já se jdu vypít to studený kávu.